Hvězdy rvačky. To je doslovný překlad této dementní hry, která pomalu upadá. No a potom jsem tu já, mluvící ryba, co hraje Brawl Stars. Pár videí už jsem z této hry natočil, ale toto video bude úplně jiné. Dokážete si představit, že byste přežili 100 dní v Brawl Stars? Ne? V pořádku. Já vám to teďkom ukážu. Představte si, že byste si udělali nový účet a tam každý brawler, kterého byste získali, by měl pouze jeden život. Což znamená, že jakmile by jednou umřel, tak už byste s ním nemohli hrát. No a ještě k tomu si představte, že by jedna hra v solo showdownu byl jeden den. A my bychom samozřejmě museli přežít 100 dní. No tak přesně o tomto bude dnešní video. A prosím, nepište mi do komentářů, že kopíruju třeba Neptunixe, protože v zahraničí je tento content totálně normální. Natáčí to spoustu lidí v zahraničí, takže nepište mi, že někoho kopíruju, bo vám strčím rybu do prdele. No takže jsem začal tím, že jsem si vytvořil nový účet. No a potom ho započít první den. Teda až potom jsem se pojmenoval. Fajn, do zdržování je čas na první den. Hele, boz rakeťák. Sice nevím, proč jsem měl v shopu free baze, ale už jdeme hrát. Ještě jsem dostal Barleyho za Supercell ID. Ne, vážně, už jdeme hrát. Haha! Jsem z nějak zvolený pes. První den nebyl ani v ničem těžký, ok? Bylo to prostě easy. Co mu je? Další dny byly vlastně úplně to samé, ok? Úplná nuda. Lol. Teda, to jsem si aspoň myslel, ok? Pátý den totiž dopadl trochu hůř, než jsem si myslel. No, to si děláš prd. No, co by na to řekl, no? Prostě jsem to posral. Tím pádem přicházíme hned pátý den od našeho prvního brawlera, čímž je Shelly. Výborně. Tím pádem jsem si vymaxoval Nitu a tím pádem započil 6. den. Nita! Lol, 3 boxy. Tak ty jsou moje vyhovna. Mimochodem, dámy a pánové, viděli jste, že když dáte odběr, tak se vám zvětší pero 30 cm. Je mimochodem as a win. Myslel jsem psací pero mimochodem, ok? Samozřejmě, že psací pero. Všichni chcou mít dlouhé psací pera, však kámo, víš, jak cool je mít dlouhé psací pero, to je... No nic. Jakmile jsem si odemkl questy, tak se šlo na další den. Teda až potom jsem odemkl tu borku ze psem. Yeah! Dobře, ty zvuky zněly divně, ok? Už s tím končím, nebojte, už ty zvuky dělat nebudu. Co to bylo za zvuk? Yeah! Ne, vážně, teďkom už končím s těma zvukama, ok? Už je konec. Aspoň s Nitou. S Nitou to šlo jako po másle. Zabili jsme hráče za hráče, ok? Bylo to EZPZ. A díky tomu, jak moc OP Nita byla, tak jsme se dostali až do dnu... Kurva, až do dnu 18, což je hodně. Ale občas jsme měli na mále. Co, už se bojíš? Co? Sráči? Ty vole, ne! Nebojím se. Kam jsem se asi posral. Dámy a pánové, víte, jak jsem vám říkal, že jsem se dostal až do dnu 18 s Nitou? No, tak toto je ten den 18. Chcípně! A ty co tu chceš, ty sráči? Dobře, už jsme jenom 3, ok? Toto musíme zvládnout. Tohle dáme, to fitnem. Tak fajn, dámy a pánové. Teďkom si myslíte, že jsem asi prohrál, že? Že jsem prostě mrtvej. Ale dámy a pánové, ne. Já vám ukážu, jak toto klačnu. Jak dokážu přežít a vyhraju tuto hru. Co tak směješ, ty kripleš, jak jsi umřel, vole, seš mrtvej, ty se nemáš smát, ty máš breče. Tak fajn, 18. den a my jsme přišli od druhého brawlera, což není podle mě zas tak špatný, ok, určitě je to lepší než ta Shellyna, ale konec konců, za tu dobu, co jsme hráli s Nitou, tak jsme získali celkem hodně brawlerů, takže by to mělo být v pohodě, ne? Barleyho máme ze Supercell ID, Drilla máme z Daily odměn, Baze jsme dostali z shopu a ty ostatní máme za kredity. No a protože teďko mapa s hodně stěnama, tak je čas na... Božek stavitel. Znáte Božka. No a tím pádem začal 19. den. A hned na začátku jsem dostal na prdel.
Ty vole, to bylo ochlup. S Božkem tady nebylo nic extra těžkého. A to hlavně kvůli tomu, že dokázal střelit přes zdi, což je vlastně celkem OP na této mapě. No tak jsme vyhráli jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. A hele, Dynamike se nám unlockuje. Momentálně jsem měl na výběr mezi dvěma brawlery. Mezi Brockem, který vypadal ještě normálně, a mezi Coltem. Jo, dámy a pánové, mimochodem toto video je předtočené, už jsem ho točil asi jako 2 měsíce zpátky, takže je tu ještě starý Brock, ok? Jen abyste se nedivili. Můžete mi klidně napsat do komentářů, jestli máte radši nového Brocka nebo toho starého. A nebo tady k toho. Nicméně vybral jsem si Colta a není to kvůli tomu, že je bílej, vy retardi. 28. den, brácho. Upřímně jsem si nemyslel, že se dostanu jakože tak daleko s Jackinou, ale dámy a pánové, opak je pravdou, nebo tak nějak se říká. Do prdele. Jsem se posral málem. A co pamětáte, jak furt vole střílí ten čokl? Chcípni hajzl. 28. den jsme nakonec pokořili a to se ale nedá říct o dalším dnu. Ti boti jsou úplně retardovaní. Jste hloupí jak psy. Jasně, vole. No a ty jsi na ryba. Do prdele, pomoc! Pomoc! Do řítí, já chcípnu, kámo. Já nechci teď umřít. Já teď nemůžu umřít, prosím. Prosím, Dynamajku, buď hodný. No. Trochu se to posralo. Ale aspoň máme kluby. Pokořili jsme 29 dní a přišli o 3 brawlery, což je celkem v pohodě, ne? Takže jsem se připil do toho nejlepšího klubu, co existuje, a potom byl čas na tohoto sráče. Problém s Dynamikem byl ale ten, že hrál na této mapě, která má sice hodně zdí, ale taky hodně křáků, takže si budu muset dávat hodně pozor. Ty sráči. Tak jeden z důležitých problémů bude, že Dynamike je celkem o skillu, což možná bude trochu problém. Ano, dámy a pánové, za celou tu dobu jsem se trefil jenom jednou. Jenom jednou. Nicméně nakonec jsem přece jen vyhrál. A i když se mi tomu ani nechce věřit, tak jsme s Dynamikem přežili dohromady 15 dní, což je nejvíc, co jsem zatím přežil. Dámy a pánové, s Dynamikem to bylo skvělý, ok? Bylo to výborný. Zabili jsme ty boty, jako kdyby byly boti. No nicméně všechno jednou končí a 44. den skončil Dynamike. Ale ještě předtím je čas na Legolase. A ještě na toho Toxichta. A ještě předtím, než se spolu podíváme na 44. den, tak vám chci ukázat 42. kde se stalo něco celkem cool. Oh shit. Já jsem v pasti. A po mě jdu 2 nitové, co mám dělat? Do řítí, kámo, já jsem v řítí. Mňamka. No tak pojď ty hovne. Easy. Upřímně jsem si myslel, že toto bude ten den, kdy prohraju, protože jsem byl prostě zahnaný v rohu, nemohl jsem nic dělat a šli proti mě 2 nitové, takže jsem si myslel, že jsem mrtvej. Ale, protože jsem chytrá ryba, tak jsem nechcípl, což je docela překvapivý. No nicméně je čas na 44. den. Dámy a pánové, celý 44. den byl vlastně
celou dobu úplně v klidu, ok? Sbíral jsem si boxíky, byla to zábava. A potom přišel tento zmrt. Shit, to má abilitku. Ne. No, tak se trochu posralo, no, to se stává občas. Tím pádem jsme za 44 dní přišli o 4 brawlery, což je vlastně celkem v klidu, ne? Schválně vám nebudu říkat, kolik mi zbývá brawlerů, abyste byli více napjatí na... No, prostě vám nic říkat nebudu, vy zmerci. No a protože jsme teď dohráli brawlera, který je troller, tak se jdeme zahrát s dalším trollerem, což je tento čůvek. Já nevím už. More, ale Wi-Fi se mi seká, jak to mám hrát? Chcípni ty děv... Barley se nebyl tak silný jako Dynamite, ale určitě byl lepší jak tenhle cripple. Pochopíte proč. Do žití! To je taky b***ran. Upřímně, měl jsem štěstí, že to byl bot, protože jinak bych byl mrtvej. Nakonec jsme teda vyhráli. A tak se šel na další den. Den, ve kterém jsem upálil svého bratra. Uhoř v pekle, ty sráči. Upálil jsem teda ještě pár těchto sráčů. No i když, vlastně jich bylo celkem dost. Přišli jsme tak další den. A pak další. Potom jsem porazil toho nejzběžnějšího brawlera v Brawl Stars. Poko, měl by se stydět, protože tě právě teďkom porazila debilní ryba, co hrála za Barleyho. Další hru jsem teda vyhrál. No a protože jsem si vyzvedl 1000 goldů, tak jsem měl fakt hodně goldů, takže jsem všechny prostě upgradenul. A zatímco tady všechny upgradeuju, tak můžete dát odběr, protože blížíme se ke 15 000 a když dáš odběr, tak je šance, že se k tomu přiblížíme docela rychle. A hlavně, pokud máš rád moje videa, tak proč ten odběr nedat, že jo? Už ho dal? Doufám, že jo, brácho. Fakt ho dal? Tak jo. No tak se šlo na další den, který byl docela těsný. I přesto jsem všechny ty sráče spal na popel a vyhrál jsem tak další hru. Potom jsem unlocknul tento zabugovaný PC a začal odemykat Ems. Nebyli tu závislou divnou zombie, to nás plynuje jako žid. Den 52. dámy a pánové. To znamená, že už jsme za půlkou, ok? A taky to znamená, že jsme pěkně v pí... Nenávidím vosy. B sice znamená včela, ale... to je to asi docela jedno, protože jsme přišli od dalšího brawlera. Takže je čas na tohoto sráče. Co děláš do prde? Tam já pánové nevím, co tomu Bazovi bylo, ale on prostě, vole, plaval. Nebo já nevím, co dělal, čumte na něho. On chodí jak debil. No kámo, ty prostě furt děláš nějaké debilní zvuky, kámo. To je prostě jebe. Nevím, jestli je Baz, vole, krokodil nebo co to je, ale je fakt dobrý brawler, ok? Jako fakt je dobrý. Ale tak je to občas prostě retard. Nicméně, protože je Baz tak OP, tak jsme se s ním dostali až do dnu 65. Ten den totiž chcípl. Nečekaně. Haha, myslel jste, že jsem chcípl už teď, že? Haha, tak to vůbec. Ale vidíte tady toho Grifa? No tak to je pěkný zmrt. No, další brawler je v řiti, takže je čas na tohoto orlo člověka. Upřímně nevím, jestli to je orel nebo člověk, ale prostě mu říkám Legolas, ok? Protože jsem ale šel hrát až další den, protože jsem měl deprese z toho, že
mi chcípl bás, tak se za tu dobu chtěla změnit mapa. Takže jdem na to. Ty vole, to je start, bracho. Já jedu bomby úplně. Ale teda už mi tady sere, už bys mohla jít do prdele, ok? Už mě sereš pěkně. Hello, pič. 66. den jsme v klíku přežili a tím pádem se šlo dál. A dámy a pánové, víte, proč mám Boa, a.k.a. Legolase, a.k.a. Orel nebo člověk tak rád? Protože má bomby. Lol, rankedy, to teďkom extrémně potřebuju. Nová season, co ti jebe? Nicméně potom byl na řadě den 76 a to byl den celkem chaosu, bych řekl. Nejdříve po mně vystartovala šelina, takže jsem mě jako správný orel zahnal do koutu. Nevím, jestli orlové někoho zahánějí do kouta, ale no nic, nevím, jsem to teďka vymlel, jdeme dál. Jakmile jsem se zbavil šeliny, tak po mně vystartoval Dynamike a v ten moment začal problém, protože když jsem se vrátil, tak tam byla zase šelina a pak jsem byl prostě v píč. To bude dobrý, kámo. Možná. Spíš ne, asi v píč. Prohrál jsem už se spoustou brawlerů. Už nevím, s kým mám hrát. Není jiná možnost. Musím to zachránit. Bohužel, dámy a pánové, není cesty zpět. To se posral. To jak dlouho budu ničit tu čestku. Top 4 lidi a my máme 2 power cubey. To je samozřejmě jasný win. Že jo? Ale ubírej něco! Ty mu nic neděláš! Hele, berte to pozitivně. Ten sráč taky chcípl. No, tak už víte, proč nám rád poka. Je totiž extrémně OP. Koukejte na ten damage, ty vole, to je bomba. To je čas za někoho trochu normálnějšího. No, tak se mi ty líbí, kámo. To je mnohem lepší. Já jsem takový dement. Já jsem taky retard, ty vole, to mě poser. Colt je jeden z nejlepších brawlerů v Brawl Stars a já chcípnu druhý den kvůli tomu, že mám špatný aim. No a protože mám špatný aim, tak s teďkom dám někoho, u kterého fakt aim nepotřebuju. Primo! Dobře, toto už dělat nebudu. S Elprimem proti mě neměli šanci, ok? Byl jsem nezastavitelný, jenom Terminátor ze mě byl. Já ty vole medvěd. Pomalu jsme se probojovali až ke dnu 89, což je už fakt hodně, ok? Tak fajn. El Primo versus El Primo. Kdo pak je lepší? Nuda. Kam pak utíkáš? Mě neutečeš, že? Griff. To je ten šmejt, co zabil Baze. To je on. Star drop. Hovno. Tak fajn, dámy a pánové. Co si myslíte, že tam bude? Že tam bude třeba brawler? Jo? No tak to vůbec. Dámy a pánové, El Primo je hrozně skvělá postava, ale bohužel 89. den už byl moc těžký. El Primo vy hovna, co teď uděláte, co? Ha? Shit! Tento Colt má aim. OK, možná jsem to posral, jo, ale už nám chybí jenom 11 dní, OK, takže to musíme dát. Toto prostě musíme dát. Tak jo, no, to je asi znamení. Tak pojď, babko, ukaž, co umíš.
Dámy a pánové, toto byl den 99. Takže si odemkneme tady tuhle divnou zombie a je čas na poslední den. Dámy a pánové, teoreticky to už vlastně jako máme jasnou výhru, protože i kdybychom umřeli, tak ten den vlastně máme za sebou, takže bychom vlastně těch 100 dní přežili. Protože, dámy a pánové, těch brawlerů, tak máme ještě v zásobě spoustu, ok? Ještě tam mám Daryla, Bula a pravděpodobně ještě někoho, možná Jesse nebo tak, takže mám jich ještě hodně v zásobě těch brawlerů, takže kdybyste chtěli náhodou druhý part, tak dejte sem třeba 2,5 tisíce lajků a možná těch 200 dní natočím, ok, ale do prdele, moc mi to nechce. Nicméně, dámy a pánové, děkuju vám moc za to, že jste dokoukali toto video. Pokud jste došli až sem, tak se fakt frajeři, protože tohle video bylo dlouhé. Pokud teda chcete, abych udělal 200 dní, tak dejte 2500 lajků a já to udělám. Já těch 200 dní přežiju, teda pokud je přežiju samozřejmě. Nicméně právě teďkom jsme přežili 100 dní, dámy a pánové. Brawlerů mám, dámy a pánové, ještě hodně, jak vidíte, takže jo, klidně těch 200 dní ještě natočit můžem. Ale fakt mi to nechce. Zde máte ještě důkaz, že jsem vážně přežil 100 dní, protože s 10 brawlerama jsme umřeli, takže logicky 100 minus 10, že jo, a to je 90, takže ano, dámy a pánové, přežil jsem to a dejte odběr, protože já jdu spát.